Já si létám, já jsem pětiletínku, takový Klaurozer, chovatele tradice z Vyššího, si vzpomínáte. Majitelkou a manažerkou Cidentovou, z Katáre. Přátelé, co je rozhodující, je, měl bych vám představit městu, která se představuje s tímto mladým koněm. Je to mistryně České republiky v kategorii starších juniorů pro rok 2016. Tato mistryně reprezentuje Českou republiku. Vzpomeňte si na její výjezd v loňském roce do Španělska, kde byla členkou družstva juniorů. Ale i v letošním roce pokračuje a určitě si vzpomenete nebo máte na paměti, kdo sledujete pozorně, že tato jeskyně 20. dubna startovala v Maďarsku a byla členkou